Kamenická pila CN352 je vhodná pro využití při provádění většiny stavebních a kamenických prací. Je ideální volbou pro bezprašné, bezpečné a snadné řezání všech běžných stavebních materiálů. Konstrukce pily je pevná a robustní, díky čemuž je zajištěna dokonalá stabilita stroje a následný snadný a přesný řez materiálu. Ačkoliv pila váží 69 kg, díky sklopným nohám a transportním kolečkům je manipulace, transport a skladování podstatně snadnější a pohodlnější. Pila CM352 se opírá o spolehlivý jednofázový motor o výkonu 2,2 kW při napětí 230 V. Spuštění chodu zařízení je kryto bezpečnostními sklopnými dvířky, díky čemuž nemůže dojít k náhodnému nebo nechtěnému spuštění zařízení. Na druhé straně jsou dvířka opatřena nouzovým stop tlačítkem, takže v případě potřeby je vypnutí otázkou okamžiku. Řezná hlava s přímým pohonem je osazena kotoučem o průměru až 350 mm s průměrem virtání 25,4 mm. Pila má horizontálně i vertikálně nastavitelné naklápění řezné hlavy. Horizontální nastavení umožňuje řezat až pod úhlem 45 stupňů při tloušťce materiálu 88 mm. Možnost vertikálního naklopení poskytuje další možnosti využití, jako například postupné prořezávání materiálu, takzvané kapování, nebo vyřezávání drážek v materiálu. Velkoformátový pojezdový stůl o velikosti 600x600 mm s přesným posuvem, vylepšenou stabilitou a gumovým povrchem zajišťuje přesné vedení řezaného materiálu. Odnímatelné variabilní pravítko umožňuje diagonální řezy pod jakýmkoliv úhlem. Chlazení řezného kotouče zajišťuje výkonné čerpadlo, které díky své konstrukci chrání nasátí hrubých částic a tím se prodlužuje jeho životnost. Voda je nasávána ze záchytné odnímatelné plastové vany, což umožňuje snazší čištění zařízení po ukončení práce. Pomocí redukčního kohoutu lze regulovat množství protékané kapaliny. Pila je dodávána s diamantovým kotoučem pro Universal Laser. Jde o kotouč s laserem přivařenými 10 mm vysokými diamantovými segmenty, které zajišťují rychlé řezání a dlouhou životnost kotouče při dělení běžných stavebních hmot a betonových výrobků. Pilu je možno použít na řezání nepřeberného množství materiálu a tomu odpovídá i odpovídající množství nabízených kotoučů s rozdílnými vlastnostmi pro určený materiál. Z této nabídky bych rád vyzdvihl dva diamantové kotouče. První v řadě je multifunkční kotouč 4x4 Explorer, který si poradí s betonovými výrobky, železobetonem, asfaltem, žulou a ocelí do tloušťky 5 mm. Díky nové technologii segmentu IHD, což je ve zkratce infiltrace diamantového zrna do segmentu, v kombinaci s patentovanou technologií laserového vaření 12 mm segmentů přináší u kotoučů zvýšení rychlosti řezu až o 40%, vyšší bezpečnost práce, delší životnost a s tím spojené snížení provozních nákladů.
Druhým kotoučem, který bych rád zmínil, je kotouč Xtreme Silencio. Jde o revoluční výrobek v oblasti diamantových kotoučů, který díky patentované konstrukci ocelového nosiče přináší bezprecedentní tlumivý efekt, generuje hladinu hluku nižší o 15 až 25 decibelů. Stejně jako u předchozího kotouče je při výrobě použita technologie IHD v kombinaci s laserem navařených segmentů, které jsou u kotouče Silencio 15 mm vysoké. Díky tomu je zaručena vysoká rychlost řezu a extrémní životnost kotouče při řezání betonu, armovaného betonu, běžných stavebních materiálů, ale také tvrdých materiálů jako například žula, šamot, čedič a chát.